Den, vážení novináři, vítám vás na tiskové konferenci SK Dynamo České Budějovice před startem jarní části Fortuna ligy. Na vaše dotazy dnes budou odpovídat hlavní trenér A týmu Jiří Lerch. Dobrý den. Dobrý den. Zástupce kapitána týmu Zdeněk Ondrášek. Dobrý den. A také sportovní ředitel týmu Milan Čadek. Dobrý den. Ještě předtím, než se do toho pustíme, vás poprosím, kdokoliv z vás se budete chtít na něco zeptat, tak se přihlašte, ať se nepřekřikujeme. Tak prosím, máte prostor. Tak jestli můžete vás slyšet, tak na pana trenéra, jak by zhodnotil přípravu, když jsem tak obligátní. Tak přípravu samozřejmě hodnotíme kladně, ale jsme stále při zemi, protože víme, že ta liga je prostě něco jiného. Ale co se týká konkrétně té přípravy, my jdeme od zápasu k zápasu a chtěli jsme a zapracovali jsme na určitých fázích té hry, co se týká hlavně obranné fáze. A musím říct, že na soustředění v Turecku, který jsme absolvovali, tak ty zápasy splňovaly to, co jsme my s Jirkou po nich chtěli. I za to vlastně de facto i to, že jsme inkasovali jenom jediný gól, a to v tom posledním zápase, kdy ten soupeř z té ukrajinské ligy byl samozřejmě asi, nebo samozřejmě byl asi nejkvalitnější z těch třech. No. Takže spokojenost. Když je to jenom příprava, tak ty výhry nebo dobrý výsledky jsou nějakou motivací, nějakou trošku psychickou struhou pro ten tým, který vlastně hodně prohrával. Tak určitě, já už po zápase vlastně na Bohemce, kdy jsme se hráli dobrý utkání, sice jsme získali jenom bod, ale říkal jsem, že to je takový první krůček a stupínek k tomu, aby jsme se odrazili od toho dna, a samozřejmě to je to po té psychické stránce pro ten tým jako výborná spruha. A i ta příprava to prostě jako potvrdila, no, že ty kluci jsou namotivovaní, jsme semknutí. Myslím si, že se tady vytvořila velká parta a nenecháváme si to jako prostě někde zvenčí jako narušovat. Třeba na zapracování těch mladých bych se zeptal, jak se vám vlastně líbí jejich přístup, jestli vlastně s nima normálně počítáte, třeba kvůli tomu, že těch příchodů vlastně nebylo moc, tak jestli s nima vlastně počítáte normálně, že to vlastně bude i na nich třeba, ne? Tak já musím říct, že jsem z nich jako obrovsky překvapený, protože jak přístupem, tak i jako určitou kvalitou v těch utkáních, kdy dostali šanci, hlavně největší šanci dostali v tom druhým, a úplně s přehledem to zvládli, co se týká tréninkové morálky a nasazení, takže všechno v cajku. A samozřejmě teď budeme řešit nějaké zužování kádru. Ty jsme řekli, že do Ostravy to ještě necháme, protože opravdu do toho nechceme sahat s Jirkou, aby jsme někoho jako vraceli tamhle do B týmu nebo to, ale všechno se jako de facto rozhodne. Budeme to řešit až v pondělí po zápase, ale musím říct, že je obrovská spokojenost se všema. Tak my jsme ho tady měli od začátku přípravy, to už jsem říkal vám, měli jsme ho tady 10 dní na takový jako zkoušce, líbil se nám hlavně v utkání s Jihlavou, kdy podal jako výborný výkon. Já znovu opakuju, já jsem ho viděl už v Rakousku v mistrákách za tu Admiru, líbil se mi a věřím v tom, že prostě se tady prosadí v první lize. No. Prášek dal dva goly, někde za Lásem, někde pak tři za Bčko. Je to bez předpoklad, že by mohl z něj být trošku střeba? Vydržím. Jak ho vidí třeba Zdenek, který... Tak my teď momentálně máme tři útočníky, Zdenka, Jakoba a vlastně Prášu. Samozřejmě je to tam takový, jako, že to je chrlatý. Já věřím, že Zdeně samozřejmě je útočník číslo jedna a ten to chytne za pačesy a pomůže nám. Vlastně byl takový stěžení ten, ale musíme mít taky někoho v záloze. A Práše je, znovu opaku, v celku těch mladých jako nás překvapili všichni. No. I on. Ještě jednou dobrý den. Mohl bych se teda stát na tom před tím sobotním zápasem po té zdravotní stránce. Řešíte ještě nějaká zranění? No, máme tak pár jako zranění, máme ten takový dlouhodobější ty zranění, což je Michal Hubínek a Tomáš Zajíc. Tomu vlastně laboruje s Kotníkem Lukáš Havel, tam se to prostě teďka v Turecku jako trošičku jako nevrátilo, to ne, ale prostě ho to furt zlobí, takže dneska absolvuje nějaké vyšetření ještě v Praze speciální, aby se opravdu předešlo tomu, jestli tam něco je vážnějšího, takže ten ještě k dispozici nebude.
Jinak si myslím, že to tam zdravotně máme všechno jako kompletno. Nějaký drobnější, ale to jsou takový už jenom... Čouďas je tam ještě vlastně, pardon, Ondra Čoudek, ale ten de facto během příštího týdne by se měl zapojit už jako do tréninku. Jestli nominá, jak to vypadá výhled nějaký třeba, co je možný ještě příchod nějakého nového hráče? Nebo... Určitě počítáme s příchodem, nějak tam... Samozřejmě, když sáhneme do odchodu, tak aby jsme to uvedli úplně celý kompletně, takže skončil v podstatě Kuba Hora, který už skončil v půlce listopadu a teď jsme v podstatě na začátku ledna jsme uvolnili na hostování s následnou opcí Kadriho do Ostravy. Součástí toho v uvozovkách obchodu nebo toho hostování je i příchod dvou hráčů, na kterých se pracuje samozřejmě. Jedním je Sanech, který na podzim hostoval ve Vlašimi a u něj to je komplikovaný trochu tím, že se účastnil jako reprezentant Gambie, se účastnil Afrického poháru, takže se vracel z Afriky, nebo tam oni skončili 24. ledna, pak ještě čekal na vízum, takže ten by měl dneska přeletět do Vídně. Ten může proč nám nastoupit? Adedira může, tam je prostě tam. Ano, jestli jste to zaznamenali, asi jo, protože to vaše práce, vy jste to psali. Adediran, v podstatě se to všechno zkomplikovalo, ten měl jít rovnou na přestup a zkomplikovalo se to u jeho zdravotního stavu, kdy mě prostě se Ostravě nelíbily jeho kolena, o kterých jsme věděli, že v takovým stavu je má. Ale prostě, jak jste všichni zaznamenali, na podzim nevynechali jediný zápas, pokud ze zdravotních důvodů, pokud mohl, tak hrál, takže Ostrava se v tom okamžiku, kdy prostě se jim tam něco nelíbilo jejich doktorům, tak došlo k dohodě, že nepůjde o přestup, ale půjde o hostování s následnou opcí. Až tedy se přesvědčí o tom, že ty kolena, tak jak vypadají, jsou provozoschopný. Otázka na trenéra, jak se těšíte na tyhle ty dva pravděpodobně příchozí hráče? Toho se nechal s Madleňákem. Tak si to můžu říct, Matěj Madlenák už sám trénuje včerejška, teda jako ten je zapojený už v tréninkovým procesu, samozřejmě nebude, což řekl pan Čadek tady, k dispozici k zápasu s Baníkem. A Sanech vlastně ten přijede, to už taky bylo řečeno, až vlastně pozítří, takže těšíme se na něj, nebo vyloženě Matěj Madlenák jako prokazuje svou nějakou kvalitu. A toho Saneha musím říct, že to je taková trošku pro nás jako neznámá. Viděli jsme ho v určitých zápasech na videu. Sbíral jsem i nějaké informace od jiných trenérů, kteří se s ním setkali, třeba s Lubošem Gozlem, a ty reference jsou na něj dobrý, takže těšíme. No. Nejde se na to nezeptat, my jsme to řešili vlastně i na začátku ledna, předtím jste ho dodělili do Turecka, jste zmiňoval, že se pokusíte od těch věcí, které se okolo klubu teď řeší, odprostit, s tím má soustředit se vyloženě na tu sportovní část a na ten boj o základnu. Tak povedlo se vám to v tom Turecku a pomohlo, že jste na chvilku problém s vlastním úmyslu jako vypadli z těch Budějic, změnili prostředí? No, já už jsem to tam povídal jednomu panu novinářovi tam v Turecku přímo. Já samozřejmě tímhle tím bych chtěl poděkovat, že jsme to vedení klubu, že jsme to soustředění mohli absolvovat, protože samozřejmě i ty soupeři tam byly kvalitní, super tréninkové plochy. Měli jsme tam pro to prostor prostě na něčem zapracovat, takže samozřejmě jsme rádi a kvitujeme to, že jsme mohli odletět jako, a že jsme to absolvovali. A znovu opakuju od těch věcí, jestli se ptáte, jako, tak jsme se snažili odprostit a myslím si, že se nám to podařilo. Přemýšleli jsme prostě jenom o fotbale, včetně hráčů a neřešili jsme nějaký novinářský články a tedy a tedy. Já si na to navážu, to už je, pane Čatka, kromě ty sportovní kondice, jaká je ekonomická kondice klubu? Protože se o tom hodně hovoří, tak... Hodně se hovoří, je to vděčné téma. Nejvíc potěší cizího neštěstí, to je jasný. Ale zpátky vážně. Samozřejmě jsme se dostali do určitých problémů, ale jestli to mám říct takovou kulantní mluvou, tak klub se stabilizuje a dostává se do kondice, která odpovídá jeho povinnostem v první lize. Tím samozřejmě se dostaneme i k další populární otázce, dlužené nebo dluhy vůči hráčům. Vedení klubu učinilo s hráči určitou dohodu
kdy dlužné částky prostě začala už dneska je středa, v pondělí a v úterý už začalo probíhat, nebo začalo probíhat plnění těchto dlužných částek, které bude pokračovat během tady toho měsíce. Když už o tom mluvíme, nevím, jestli na to třeba dokážete nebo můžete odpovědět, ale mluvilo se o tom, že v první polovině letošního roku nebo zkrátka v těch nadcházejících měsících se bude řešit ten třeba případný vstup investora, nějakého velkého partnera, a posunula se ta věc někam? Tak zaprvé, tuhle věc já úplně jako neřeším, nejsem účastný těch jednání, ty si dělá pan majitel, pan doktor Koubek, v podstatě sám, on je jediný držitel akcí, takže já z toho vím jenom kuse informace, ale samozřejmě ten půl rok, tak jak bylo řečeno, od 1.1. do 30.6. během toho by mělo prostě probíhat pozvolná taková ten přechod toho klubu do majetku nebo do vlastnictví nových majitelů. Jaká je jako atmosféra nějak před tím prvním zápasem v kabině? Tamhle ta atmosféra je furt stejná, jako celou tu přípravu opravdu naopaku řekli jsme, že půjdeme zápas od zápasu, a vidím prostě obrovský odhodlání, to potom může potvrdit tady Zdeněk, na těch hráčích, že se prostě že o to chceme poprat, no, a věřím, že se o to popere. Takže ta atmosféra je, nechci říct, jako skvělá, ale samozřejmě jako je dobrá, až velmi dobrá, až z toho mám jako vyložený jako strach, protože opravdu jsme tak jako semknutí, že to je dobře, ale to jsem řekl blbě strach, jako, ale řekl jsem to blbě, to berte zpět, strach to není, já jsem takový jako pesimista, takže jako, když se jako všechno daří, tak ono to potom jako se to může obrátit, ale já věřím, že to prostě zvládneme, ten první zápas teďka s Ostravou, a budeme pokračovat v té jízdě, kterou máme nastavenou. Já si k tomu můžu jenom krátce, prostě my v podstatě jsme víceméně veřejností celou ligou odsouzený k zániku, což ale my si nemyslíme, že to tak dopadne, protože je před náma 16 zápasů. 16 zápasů, včetně nadstavby. A to je strašně moc. Co, Zdenku, jak to ty vidíš teda v situaci, jak třeba v kabině, a jak se na to těšíš na tu premiéru, jak vidíš ten los těch prvních zápasů? Tak jak už tady bylo řečeno, příprava od nás starších až po mladý proběhla velmi dobře, bych řekl. Všichni makali na 100%, samozřejmě někoho něco zabolelo občas a zabrzdilo ho to trochu, ale v každém tréninku je prostě na každém vidět, že cíl je jeden. Cíl je jeden, a to je prostě se dostat co nejvyšší v tabulce a jít od zápasu k zápasu. Já nekoukám na zápasy za 3 týdny, my koukáme prostě na dnešní, zítřejší trénink a koukáme na to, že je Ostrava teď a co bude dál, bude až za týden, takže my se připravujeme dobře, všichni makaj, mladí, jak říkal trenér, překvapili velmi pozitivně, takže z toho jsme taky rádi a posily prostě musí být konkurence na každém postu, potom každý se může prostě tlačit víc a víc, aby byl lepší a lepší, a o tom to je, takže atmosféra je dobrá, práce je dobrá, takže jsme připraven. Když můžu tak nějak, ale uvědomujete si, že vlastně ten boj o záchranu bude tak nějak jako boj proti všem, vlastně pan Cereto taky jakoby napouz, že celá liga nebo víceméně všichni takové fanoušci, veřejnost, odborníci jakoby pasují Dynamo a teďka jistím, co se děje kolem klubu jako do role toho, který by měl sestoupit, ale jestli třeba právě tohle může být pro vás taková jako motivace ukázat tím, že to tak není. To je úplně jedno, kolik lidí proti nám bude, nakonec ne, to stejně bude o víkendu na hřišti 11-11 plus kdo tam přijde, takže proti nám si tady, to je vaše víceméně váš boj. My se prostě zavíráme dole a jsme tady prostě klub, jsme tady cíl a my si jdeme za svojím, takže kdokoliv s náma chce bojovat, to může zkoušet, ale nás to víceméně nezajímá. Prostě my máme cíl a je to jenom na nás a my to víme, takže tak. Budete se snažit dostat na svou stránku zpátky i fanoušky, který přece taky to nevnímá?
Tak co já vím, co si pamatuju, jaký fanoušci jsou v Čechách nebo tady, jaký jsou. Tak věřím tomu, že když uvidí, že budeme jezdit, jak se říká česky, po prdeli, tak a budeme prostě makat, tak věřím, že budou chodit a budou nás podporovat. Takže většinou, kde jsem byl, tak lidi docenili toho, když prostě člověk dá srdce za ten dres, za ten klub a pak ty výsledky přijdou, takže tohle je základ. Kdo bude třeba největším soupeřem nebo kdo, tak nějak jako věříte, že tam dostanete pod sebe, nebo počítáte nějak takhle, kdo je posílil, neposílil, nevím, jestli na tebe zde informovat, ne. Ne, samozřejmě to je sranda, ale my tak, jak já potvrdím Zdeňkovo slova, my nekoukáme vedle sebe, to ať si kdo myslí, kdo co chce, ono to někdy je lepší, když vás pasují do nějakého role u celýra. A my opravdu jsme tak semklí, a věřím tomu, že prostě se z toho dostaneme a to, kdo bude pod náma, to jako de facto nám je úplně jedno. Máte sklady už nějak jasno, třeba o sestavě na baní? Já vím, že mi nevykneš, ale... Řeknu, že z 99% ano. Myslím, to přesvědět, Havel asi nebude teda, jo? Lukáš Havel určitě nebude, jako. Ten má ten kotník furt bolavý a uvidíme dneska, jak dopadne to vyšetření, takže... Ten určitě a hlavně i jako má takovou tréninkovou pauzu a jako de facto je něco vyzkoušeného a to, co nám fungovalo, tak jako si myslím, že je zbytečný to měnit. Se tam cítíš úplně? Já se cítím dobře, děkuju, a vy? Ne, já se cítím dobře, tak jo, taky tam bylo něco pobolívalo, ale to v přípravě, když člověk maká, tak to tak občas je prostě, ale dneska se cítím velmi dobře a už se nemůžu dočkat soboty. Zdeňku, ty máš dceru zástupce kapitána, takže kapitán jinak zůstává a Lukáš Havel. Jo, tak my jsme si to zvolili před sezónou a když jako tady zůstane, tak kapitán je zvolený na celou sezónu, takže v tomhle se nic nemění. Budou Jirko některý z těch mladých připravený, aspoň třeba v zápasu? Bílo, já jsem tady říkal, my jdeme vlastně de facto, včetně těch zraněných a včetně, že Matěj Madl nějak nemůže zasáhnout do utkání, takže vlastně ono nás je nějakým počtu 20, takže jako jsme řekli, že jdou prostě do zápasu s Baníkem Ostrava, to absolvujeme v tomhletom složení, co jsme. Bych se to možná ještě zeptal, my se hodně bavíme o těch příchodech, ale řešíte ještě nějaký odchod z testů se vrátil na našem Baník s Příbrami, tak je tam šance, že někdo ještě ten kádr pustí? No, asi pro mě. My jsme, teď když jste mluvil o tom Šimoníkovi, tak my jsme, protože to Bčko nebo ten New Yorka na podzim odváděl poměrně solidní výkony a ty kluci jako hráli velmi dobře, tak jsme se pokusili pro některé z nich najít angažmá o level výš. Takže jsme uvítali zájem Příbrami o zkoušku Šimoníka. Bastl s Dominikem Haškem odjeli na Slovensko zkoušet druhou slovenskou ligu. Bastl tam zůstal, toho si udělal Humene, tam bude na podzim hostovat. A Mašek se zranil, bohužel. Jinak z toho kádru Ačka může odejít. Může, říkám, ale to by musela přijít nabídka. Jako nemáme jako teď v smyslu se někoho zbavovat, někoho prostě za každou cenu dostat pryč, ale pokud přijde nabídka a bude solidní, prostě ve fotbale, když můžeš prodat, prodej. Ale nevěřím tomu, že protože zimní trh je takový, to jste si všimli, že i ty ostatní kluby příliš jako ty přestupy, těch tam tolik není. Takže ten zimní trh je takový vlažnější oproti tomu létu. Takže nemyslím si, že by měla přijít nějaká nabídka na některého našeho hráče. Až po Euru. Až po Euru. Já se tam ještě z musu, nebo z Bratislava, jak dohodli teda pro první hostování musí, nebo No, tam to bude složitý. Tam je u Aliho je poměrně vysoká, hodně vysoká obce, jo, kterou si nemyslím, že bychom byli schopni nějaký způsobem uplatnit. Takže tam to bude o jednání, co dál. Samozřejmě zase to bude se to odvíjet od toho, jestli na něj nebude nějaká nabídka, protože pak už bude zase prodávat Brno. Jo. Jo, to by musela být nabídka taková, že by se nám vyplatilo
vysokou obci a aby na nás taky něco zbylo, ale to, tomu já nevěřím moc. Ale zatím teda zůstává? Zatím zůstává tady na jaro 100%. Já vidím, že je tady vedený, ale jako jestli... Jo, je. Tam je hostování do 36. normálně. Do 36. s obcí.